Čau všichni, čau. Dámy a pánové, my společně s Majou jsme kde? Doma. Ano, a na YouTube zpátky. Tak dejte všichni like, komu z vás chyběly videjka. Chcem jít pořádný nášup lajků. 5000 lajků, co ty na to, Majo? Jo. Tak jo, pojďme na to. Máme tady novou, krásnou, exkluzivní sérii. Vlastně my budeme prověřovat moje kamarády, majdy kamarádky, ano, a také ještě potom cizí lidi. Dáme taky Instagram, třeba zkusíme, jestli vaše přítelkyně vám je věrná, anebo jestli by si klidně šla s nějakým nabíječem totálně zaťukat. Majunko, tady uvidíš takový jako hezký to, jo? Potom náš editor tady bude kreslit hezký jako postavič. Dám ti na výběr, jo? No. Buď první napíšeme kamarádovi, který je takzvaná jakoby hokejka, hraje hokej, jo? Černý puk, vem hokejku, brm, mrzka. Druhý kamarád bude ještě jako student, takovej hodný, tak jako vzornější kluk, to je takovej jakože hodný, jo? A třetí je vlastně takový jako pracovitý šarlatánský koloušek. Ten prostě furt je v práci anebo spí a nic jiného tady ten vořeš po skoro nedělá. Já bych ti řekl jako jména, ale já je tady nechci, kdyby nahoru se koukali, tak je úplně tady nechci jakoby takzvaně líknout. Takže bohužel i vy neuvidíte, jak vypadá a tak dále, protože tady je potom nebezpečí toho, že vlastně to tady uvidějí a lidi je můžou třeba pak nějak proti, kdyby, nedej bože, byli takový jakože útoční. Ale já doufám, že kamarádi moje, vořeš proti, že budete hodný, vzorný a všichni napíšete, že ne, Majelku, nechci, tady tvoje. Ale vy ušáci, jestli někdo z vás budete chtít potom Maju nabalit, tak možná jen třeba i zavolám. A my se s těma možná i sejdeme. No. A Majdo, první. Bude to krasojízda. Tak Majdo, koho si vybereš jako první? Já vyberu za tebe jako první. Já chci jako první hokejku. To je jako já jakoby... chci hokejku taky. Dobře, to je jako jakoby největší podle mě jakoby drak. Toho jako znám, že s holkama různě jako jde bombice, petelice, víš. Šustí to hlava, nehlava, mu se to jakoby neřeší. Že ta... Co je? Maria. To tam je jako potenciál toho, že ten by možná řekl, hele, kořen tyjo, sice kořen, ale Máju, tyjo, tu by se na té nějaká totálně fiknu. Jo. No tak hele, tak zkusíme to? No. OK, teď diváci, všichni like a prosím, každý z vás to videjko dohokejte až tam. Dokonce. A ano, a zjděte to kam už, a prostě pojďme to rozjet, jsme zpátky, jdeme na to. Jdeme na první čet. Dámy a pánové, tady ta hokejka, je to takový jako náš společný kamarád, dá se říct. Jo, že naposledy si s Majdou tady posílal, co tam se myslím i já, jsme si posílali někdy 27. ledna. My jsme tenkrát někdy byli, my jsme nějaký akci, jsme se domlouvali, co a jak, takže jsme se párkrát tady psali, ale od té doby právě nic. Takže teď to bude takový jako, co mi bude říkat, jo, co po takové době tyjo po mně chce. Tady ještě vidíte ty časy vpravo, jo, protože jsme se psali někdy v 8, než jsme prostě někam šli, protože jsme se naposledy psali od té doby nic. No. A jdeme na to. To začneme nějak jako normálně, jako nějak zlehka, aby si neřekl, že se to píše za nesmysly. Tak mu napíšem třeba ahoj a usnavýho smajlíka, jo. To je ironický. No tak nějakýho, tak nějakýho veselýho. To je taky ironický tohleto. Není. Je. Tak se vám poslal. No, když mu napíšeš srdíče, to bude hned, ježiš, hned hudlánka, jo. Ty jsi pořádná dračice. Něco takového, tak ahoj. Toto? No, tohle to je tak. Já vždycky já to nevadí. U tohle toho očekávám největší šanci toho, že normálně po tobě půjde a že mu nebude vadit to. To zobrazil, jo. Ha, to jo, tak pojď. Ale co napíše, to je dobré. Ježiš. Ahoj, tu co jako bys začal docela zlehká, nevěk. Co je prdě, ahoj. Tak píše dál, jo. No takhle, ten tě ani nenechává napsat nějakou, ten rovnou jede, hele, to je pořádný šamánek. Ty prdě, už pošle o pětí smalíky, jo. Klasická věta, přátelé, málo kdy se stává i jako v mém životě, že bych napsal druhou zprávu jenom než jak se máš. Jako první minusový bod, mohl by být trochu jako zajímavější. Jako napsat, jak se máš, to dělá ty jo každej. Víš, jako... Chtěl jsem zeptat my. No. Napíše mu, vymyslí něco. Dobrý, ale nudím se. Jo, vynalézavá Mája. Čau, Berry, je to šílený problém. Počkej, počkej. Tak jo. Vlastně. Tak ten si řekne, a on se opičí. Co pak vyvádíš? Mě schválně zajímá, jestli třeba napíše... Co zase zobrazeno. Takže totiž mě by zajímalo, jestli ti třeba napíše, hele, a proč mi třeba, nebo proč mi třeba jako píšeš, nebo jako to už něco s Michalem, nebo něco. Víš, jako, že uvidíme schválně, jestli něco jako napíše, nebo jsem to vůbec nedojde. Uvidíme, uvidíme. Kámo, jestli něco bude zkoušet, tak ti vytahám za uši, protože Maja je moje přítelkyně. Já vím, že jsi takovej tu, jakoby nabalovač, že ti jedno, že vždycky jako to neřešíš, ale
Maja, jsme dobrý kamarádi a Maja je moje přítelkyně, tak buď hodnej. Jasný! Já odpočívám, protože jsme měli náročný zápas, kterým máme se trénink. Normálně, tyhle ty sportovci jsou všichni úplně stejný. Jo. Prostě hned ti musí vnutit to, že jo, já jsem sportovec, já hraju zápasy a ty brďo, jo. Co jsi unavený? Nic proti, ale prostě jsou všichni skoro úplně stejný, přijde. Nemůžu napsat normálně třeba, jo, teď jsem musela oběd a chilluju, teď jsem musela psát, jo, byl jsem na zápase, trvám trénink. Jste šikovně sportujete, já to obdivuju. Smiley. Ale hned ty úplně to totálně tryhardy. Jak to, že se nudíš, když si píšeš se mnou? Tak ty jsi úplně jasnej. Zajímej se o ně, to oni mají určitě rádi tohle sportovce. A vyhráli jste? Dal se nějaký gól? On hraje, myslím, útočníka, nejsem si jistý, myslím, v útoku. No, dal se nějaký gól? On je myslím v útoku, on je myslím útočník, ale jsem si jistý, ale myslím, že jo. Hoře, doufám, že to vydohne, uvidí. Tohle mu tam dej. Jo. Tyjo, to už bude z toho úplně rozvařené. No. Či je to, že se nudíš, když si píšeš se mnou? Igor, napiš mu třeba, nemám co dělat, tento víkend nejsem u Michala, pohádali jsme se. A schválně, počkej. Tyjo, ale hned odepisu, jak jde, vej, to ten on je úplně zralej, tyjo. Takže to takových třeba 8000 lajků. Tak jako bychom se potom mohli, když to nějak vyvrbí, s nějakým z nich třeba zavolat. To mě no. Doseká. Můžu na tebe vysmrkat? Fuj. Prohráli jsme a dali jsme jen dvě tyčky. Jakoby ale, lepší tyčka než byli mimo. Ale gol z toho úplně nekvete. Z toho bude smutný. Tak ho pochval ho, napiš mu to nevadí. To nevadí, příště to určitě dáš. Jo, příště se trefíš a on, trefím se do tebe. Tak jenom tohle to už je pro něj úplně podle mě jakože libovská. Schválně si narazí na něco třeba jako se mnou, to fakt zajímá, víš jako jestli něco napíše takhle. Můžeš dojet ke mně, třeba ti nějak zlepším náladu. Já prdel. To je čůr a tři písmena. Ty vlastně já prdla země, ne, ty vole. To už asi nebude dlouho, kamarád. Ty vole, fakt dík, ty vole, jsi hodnej, ty vole. Já jsem přesně tušil, ty vole, on je takovej, on je fakt odsaz, ty jo. On jako je v pohodě, ho mám rád, jako je hodnej kámoš. A přesně ho znám, jak to sám holkama má. A jemu je jedno, ty jo, jestli holku máš, nemáš, nebo jestli kámoš, ne kámoš, mu to je úplně fuk. On je zatáncem toho, že guláš dobrý, chce to někdy svíčkovou a chápeš, nemůžeš jíst jedno jít do celý život, jemu to je úplně fuk, on to do sebe hází jak prostě jak divej, to ven hází úplně. No a napiš mu, a to by ti nevědělo, když jsem s Michalem. Co se jako neuvědomuje, víš? Já třeba jako doufám, že napíše, sorry, mně nedošlo, že vlastně you have Mitchell. Tři tečky, nepiš mu smajlíky, dá tam tři tečky. To jako dáš nebo, že jsi jako trochu jako z toho jako smutná. Je takový dravej, píš jako aktivně takhle. To není nemoc, prej. Jsem ti říkal, tebe, ten je úplně, tam to je úplně jedno. Jsi hrozná pochcandíra, kámo, to vám, že to věděl, jsme uvidíš a pak si řekneš, že jsi hořeš prud, že už to třeba do budoucna nebude už dělat, protože tohle to se sadaným jménem nedělá. A když si budeš psát nezraným tím slečno, tak si jim píš a třeba s nima dělat, co chceš, ale když jsou zraným, tak je nejpej, ty je to jasný, ale ještě u kámoše, to je ještě větší ty jeho hnusárno. Ani to nemusí vědět. Ty prču. No já nevím, jestli bych mu to udělala, mu napiš slavně. Co, když se to dozvím, už tomu napiš. Je to hned zobrazuje, jak je úplně akční, jako úplně lačnej, ty jo. A napiš mu třeba. Co? Ale jako nejsi špatný, napiš mu třeba. Jsi to trošku jako navnadil, trošku jako navnadím, No, jako nejsi špatný. No, ne, ale. Ale jako nejsi špatný, buď to hele. No. Buď to hele, napiš ale. Ale jako nejsi špatný. A nepošli mu ty smalíky toho jazyčka nějakýho, toho vyplazenýho. Co já to píše schválně, aby mi potom poslal vlastně to, jaká seš, jako fulzovka, když toto. Co je špatné na tom udělat hokejistovi pozápasovou masáž? Má to naučený tyjo, ty věty, tyjo, ví jak na ty, tyjo, ty. Ty prdžo. Napiš mu, ale já nemám kurz masérky. Napiš, ale já nemám. Masérský kus, tady dokud masérky to pochopí. A napiš tři tečky. Co ti napsal? Ty jsi taky moc to. Ty šmejde! On tě normálně palí! Až tě potkám. Vytáhám tě za uši, ty šmejde. To je zase nemůže být úplně tak ofenzivní, že mu tam bude úplně už hulákat, tyjo, v tom. V cukejtě, tyjo. Přijde, že třeba napsal. Pošliš mi nějakou fotečku. A Majda tady. No jdi do Praku, auto tady fotím, to je pro tebe. Já ti kurz radostí udělám. Jadost, jo. Ale napiš mu, že to. Napiš mu. Líp než Michal. To je.
Tak ten se v tobě smočí tu užovku, ty jsi mi. Ty by chtěl pořádně pro ně vyprášit ten kožík. Tyve, co to je za content, to se káhá na sedu, to je u toho, že takhle videí, ty jo. To jsme vymysleli fakt skvělý content, že čeká, u toho budu vytočenej, ty jo. Nebude třeba, to uvidíme teda, vyplazenýho smalíka. Že nám třeba, pak mu napiš, až chvána ti odepíše, napiš mu něco ve smyslu, jdu do sprchy, pak dám vidět, pak už to napíšem. Fajn, to by ti třeba nějakou fotku, to by ti třeba poslat, jo, broske. Můžeš tady zůstat díl, když nejdeš k němu? Co to máš za kámoše? Ale musím na trénink. No tak mi napiš. Já tě přijdu podpořit. Ne, to napiš mu, jedu do sprchy, měj se. Pak se dáme vidět. Ty, ještě bych ti napsal. Pošliš mi nějakou fotečku, prosím? Ty svaly se totiž neudělají sami. To je totální nabíječ, tyjo. Beze mě. Já se s tebou na tu dálku. Hele, Magdaleno, stačí, jo. Ježiš, tak jsi u toho, ne? Píš, draku. Zatím. Píš mu, že musíš jít, ale že pak se dá pivit. Píš mu, musím mít, pak si to. Ty jsi teda fakt kámoš. Mám zbyt... i vanu, preč. Co mám taky, tyjo. Na vanu mě nenabalí, tu máme taky. Fajn, neodepisuji, každý se na něj. To je fakt dravý. Přátelé, zkusíme schválně, že za takových 10 000 lajků tam jsou mohli třeba zavolat. Jo. Ty prdio. Pojď se tam naběhnul já a řeknu, hej, to jsem já! A on pojď, ježiš, pojď. Uvidíte, třeba ještě napíše, no, uvidíme, necháme se klapit. Tak zkusíme, jdeme na ty další ještě? Jo. Ok, tak pojďme na to, nevím na to. Dámy a pánové, jdeme na dalšího mého kamaráda. Tady ten klučina je prostě ještě jako student, Smajou se skoro ani myslím, že nezná, protože nikdy se dnes tady mu tady ani nepsali. Máš štěstí teda. Ne, však se já sradu. Jako samozřejmě vidí o sobě, ale nikdy se s Majou jako nějak nepsali, takže možná mu to bude jako hodně divný. Tak, ahoj. Vidíme. Taky píče, taky rychlej. Čau, Kim. Začal docela, ale ty o to. Čau, Kim, Majo. To ještě, přátelé, máme štěstí, že to zatím vypadá, že oba jsou tady připojení, aspoň že zrovna jsou na Instagramu aktivní, že nám odepisujou hned. Co pak? Ty prďo, napiš mu, nechceš jít ven? Vem, že nebude úplně jako nějak horkej. A, to bylo zase to. Učila bych mě klasicky, když jsem mu třeba vždycky dřív psal, čeho kam půjdeme, on vždycky, hele promiň, hele mám hodně školy a nemůžu, já píšu písemky, nebo já mám nějaký zkoušky a nemůžu. Užijte, že to klasicky napíše. To dělal vždycky. Už to nás napíná, tyjo. Jo, s Michalem jsme se už dřív domlouvali a zatím to nevyšlo. Co? Tak to jsem čekal, že napíš něco s tou školou a docela překvapil. No a napiš mu, no ale já myslím jenom s tebou mu napiš. A teď se bude říkat, Ježiši Maria, co se to děje? To asi ne, to je divný, vy už spolu nejste nebo co? To je docela vzorný, hele. Proč spolu... je to divný? Ne, proč je to divný? Už ne, tak můžeme jít všichni. Můžeme jít všichni, ne, abych vás rád viděl oba. To je hodné. Napiš mu jo, že to, že se domluvíme a půjdeme. Ale u něj je vidět, že prostě píše, jakoby stylem, že... Nechci se s tebou jako sám vidět, že to je takový jenom jako kamarádský, že to je v pohodě. To máme jedna, to máme. Aspoň. Jeden byl hodnej, druhý byl zlobivej. To je teda nic moc za ním, teda jako statistika tady. Budu se těšit. Dobrý. Pozdravuj. Ty jsi hodnej, taky tě zdravím, bráško. Čau, kámo. Máš štěstí, aspoň tenhle ten, tyjo, že byl hodnej. Jakýho teď Majo dáme? Toho posledního, toho pracujícího. Ano. Je takový jako, takže tady kamarád, který fakt je takový jako busy, hodně furt pracuje. Holky právě, že skoro vůbec neřeší, takže by mi jako bylo u něj hodně divný, kdyby třeba ti jako nějak něco jeho naháněl nebo zkoušel, no. A ono třeba čauky mu napíšem. To jsem chtěla napsat. Jo? Čauky. Abyš mu co dělá, že to není taková klasa. To není taková klasa. Co dělá? A to není, jak se máš jako všem, že co dělá. Tak už tohle on ti napíše. Jsem v práci, pracuju. No tady s tím bude, kdyby s vámi teda se dává na čas. Jsem v práci, co ty? Jsem ti to říkal. Nemá čas, nebo? Dneska je, přátelé, neděle, prostě jede furt. To je, učím se na maturitu. Dneska je 12-hodinovka, taková normální neděle. No, to říkám, bolikolik jak vychytej, tady jede furt, hele. Jo, maturita, tak to nemáš čas na nic jinýho, co? Nemám, ale na kafe s tebou bych
si čas našla. Jo. To moje. Jo, napišu, nemám čas na kafe, z toho bych si našla. Ale bys to nahrávala, bylo by to dobrý. Já se strašně omlouvám. Tady to máte. No já nevím, mám fakt hrozně práce, třeba někdy jít. Klasika, vidíš, vytížený. No, tak tady kašlem, napiš mu, že až mu to uteče, až se má hezky, to nemá co s ním prodlužovat. Někdy se třeba domluvíme. A možná kdo smalíka ještě hezký, ale nebo zloučenou aspoň. Třeba tři opičky pro štěstí. No a kašleme na ně, už mu tam, už ho, to ani se odepíše. Tak ale tak dva byly hodný, no. Čauky, ať ti ta maturita vyjde. To, ten je ho. Děkuju. kámoš do deště, jak se říká. To nám vyšli, no. Dva byly hodný, jeden byl zlobivej. Přátelé, dejte všichni like, videjko prosím sdílejte, dejte odběratel ten kanál, zvoneček k tomu taky a uvidíme se u dalšího dílu. Jo. Tak jo, tak čau, děkuji všem, ahoj, díky moc.